Vážení přátelé, zima, jak je vidět z našich obrázků, ještě nekončí, ale už jsou to ty poslední záchvěvy a my jsme přišli do lokality, která proslula koncem roku různými připomínkami k chodníkům, které se tu opravují a ještě nejsou opraveny. Já mám u mikrofonu člověka, který vám může podat vlastně ty nejucelenější informace o tom, proč a v jakém stavu se momentálně situace nachází. Můžete naši diváky nějakým způsobem poučit o tom, proč se ta situace má tak, jak se má. Dobrý den, nacházíme se v lokalitě Jungmannova. Tyto chodníky bohužel ještě nemáme dokončené, máme tu zimní pauzu, která nám znemožňuje pokládku další dlažby. Vy jsme vlastně tu práci, už jsme to několikrát říkali a můžeme zopakovat, začínali už vlastně minulý rok, ale k tomu nás vedla dotace, jestli se nemýlím. Ano, finance jsme získali z dotací, byla to dotace ze SFDI a bohužel museli jsme už začít s pracemi na konci roku. To byla podmínka čerpání? Ano, toto byla podmínka čerpání. Vlastně mrazy nám nadále potom znemožnili pokládku a nyní čekáme, sami vidíte tento stav, nemůžeme pokládat dlažbu, bohužel. K té technologii pokládky mnozí možná nevědí, že zámková dlažba se vlastně nesmí v mrazu pokládat. Jak to tam vlastně je přesně? Ano, bohužel potřebujeme plus 5 stupňů a nesmíme mít ani noční mrazy. To znamená, dokud nebude dlouhodobě nad 5 stupňů, tak vlastně nemůžeme práce zahájit. Ano, souhlasím s vámi, nemůžeme zahájit práce z důvodu promrznutí podloží, kde by potom mohlo dojít k zvednutí dlažby. Takže v podstatě to je ten hlavní důvod, proč se vlastně práce neukončily a proč ta situace v době oteplení, teď to tak nevypadá, ale v době oteplení je poměrně neutěšená. Ano, máme tu i zde složité podmínky, například dole před druhou základní školou máme špatné podloží, takže potřebujeme počkat, aby to chvilku vyschlo, aby nám nedocházelo k deformacím. Starosta nás informoval, že vlastně v začátcích i práce se pozastavily kvůli kabeláži telekomu, tam byl taky nějaký problém? Ano, došlo k přeložení kabelů firmou RETE, kde vlastně do našich stávajících prací jsme museli bohužel pozastavit naše práce, aby firma RETE mohla položit sdělovací kabel. Takže tím se to také trošku zdrželo. Ano, určitě. Prodleva byla přibližně 14 dní. Takže teď v podstatě můžeme očekávat, že v příštím týdnu by mělo přijít definitivní jaro, kdyby mohli začít práce na této lokalitě? Ano, měli by ustat i noční mrazy, s tím, že týden bychom měli počkat, aby nám rozmrzlo podloží a další týden bychom mohli začít s pracemi. Takže se dá říct, že zhruba do 14 dnů by se tady mohlo začít vlastně s pracemi a mohlo by se pokračovat. Termín dokončení nějaký výhledový máme? Chtěli bychom tyto práce dokončit do konce května. Takže to je určitě pozitivní informace pro naše spoluobčany. Já děkuju a zase někdy nad nějakým jiným problémem. Naschledanou. Naschledanou.